Dámy a pánové, vítám vás u další epizody a aktuálně jsme na Modrým kvestíku, kde jsme se utkali z Roniny a teď máme jít na jejich vůdce. Takže pokecáme tady s hudebníkem. Čus. The straw hats that Kojiro wanted me to duel are dead. He already knew, my lord. I told you, he is no ordinary man. You saw him again. He came back, told me you earned death by his hand. He'll wait for you in a cave at Omi Monastery. My own clan's territory. He'll regret that insult. You mustn't face him. Jsem si vysloužil čest umřít jeho rukou, nebo... He'll never tire in battle. Co? We'll see about that. I'll pray for your victory. OK, no hele, uvidíme. Uvidíme, jak mi to půjde, kde on je. Wow, to je mega daleko. No, vrátíme se na poslední místo s tím Roninem, nebo na jedno z míst, kde jsme fightili. A kudy se odsaď dá jít? Vypadá to, že tady tudy jde, povede cesta. Jo, tamhle nahoru. OK. Tak, jenom to tady vyšplháme a počítám, že tam budeme za chviličku. A to je ideální místečko na fighty. Tady se mi to fakt líbilo. Bylo hodně cool. Pod vodopádem, čerstvý vzduch, víš co. Se u toho fightu zapotíš, tak prostě tě to hezky ofoukne. No, ježišmarja, on tady je nějaký moc silný proud. Dobrý, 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 dobrý. Tak jak to tady vypadá? Dobrý, tady vylezeme nahoru. A má to být u nějakého chrámu, říkal. V jeskyni u chrámu. Dobrá. Já mám koně. Tak tady máme nějakou vesnici. Ty vole, to jsou Roninové. A docela je tady likvidujou. No, nebudeme s nima fightit. Já doufám v to, že když jim killnu toho šefíčka, tak to třeba nechaj. Tak, jak jim jedu správně. Jo, jedu. Dobré. Hele, klášter Omi, to je on. To je ten klášter. Tak, a teď najít tu jeskyni. Já počítám, že to taky nebude těžký. Wow, ty vole, ta socha. Ukaž, jak to tady vypadá. Nic nevidím. Tyjo, škoda, že nefajtíme tady, to by bylo docela cool, no to je v nějaký jeskyni, říkali. Tak. Promluv si s Kojirem. Dobrá. Lord Sakai. Nazar. Last. Jo, taky tě rád poznávám. The musician told me your armor was blessed by demons, Kojiro. Do you believe him? I think you should have stayed a legend. Jo, tak to nebyl moc dlouhej pokec. Tak, tady ten první souboj počítám, že bude takovej oťukávací. Abych zjistil vůbec, co dělá za útoky. Jako má jich hodně. Hej! Jako tři? Děláš si ze mě srandu? Aha. Jako si ze mě utvalený? You are a demon. Tři, taky. Kamaráde, tak tohle je jiný borec. On se nespokojí s jedním útokem, on prostě... Nice. Ty vole, tak tohle to si divím, že jsem... Že jsem vykryl.
Ne. Já mu vykryju všechny special útoky a pak se nechám zabít obyčejným seknutím. Dobrá. Wow. Dobrý. Teď jdeme dál. Se radši healnu na full. I've killed a thousand men. Okay. Every death was sweet. The magician was right. You are a demon. Jako děláš si ze mě srandu? Kolik děláš těch útoků, ty šmejde jeden? Ty vole. No, ale tohleto je jiný frajer, ten má fakt strašně moc speciálních útoků, jak těch modrých, tak červených, a je brutálně rychlej. Přijde mi, že na něj docela funguje. Tak, ne. Jsem myslel, jakoby nenechat to útočit a furt... Ježiš, já jsem to mohl. To jsem podělal. Já jsem se mohl ještě zvednout, no ale... Nedá se nic dělat. Au. Radši se healnu. Dobrý. Nice. I've killed a thousand men. Okay. Every death was sweet. The musician was right. The musician was right. You are a demon. Zase tři útoky. Dobrý, je rozbitej na poslední se. Healing. Is that what you want? Au.
Giro je down. Dámy a pánové, tohle to nebylo vůbec lehký. Když tak mi napište do komentů, na kolikátej pokus jste ho zabili vy. Ať už hrajete na stejnou obtížnost nebo ne. Protože jako tohle to byl jeden z těch opravdu lepších soubojů. Kenčiova zbroj, no ukaž to, co dělá. Odhodlání na střední. Duchové zbraně způsobí o 15% větší poškození. Udeří-li nepřítele pomocí duchové zbraně, bude tento nepřítel způsobovat o 25% menší poškození a dostávat o 25% větší poškození. Si ze mě děláš srandu. Sice nepřidává hápka, ale to je úplně mrtě. No vybavíme si ji a hned si ji dojdeme i vylepšit, jako... Počkej, já se na to musím ještě jednou podívat. Duchovy zbraně, to znamená jakoukoliv mou zbraň, kterou zaútočím, když ho zasáhnu, tak on dostává o 25% větší damage ode mě. To je trošku overpower, ne? To ale vysvětluje, proč jsem mu dával tak malej damage, mi přišlo. No možná se mi to jenom zdálo, jo, ale fakt mi přišlo, že mu dávám strašně málo. Tak co tady to ptactvo? Je tady něco, co můžu sebrat? No vypadá to, že ne. Nevím. No, když tak mi napište, co jste říkali na tady ten souboj. Za mě docela cool. Nebo ne docela, ale byl cool. Tak mohl bych nám změnit barvu mečů, aby se nám maličko hodili k tomu, k našemu outfitu. Co bychom si mohli dát? Tohle to by vypadalo docela cool. Taky dobrý. Možná takhle. Jo. Ty červený k tomu jdou dobře, si myslím. Tak, dámy a pánové, tohle to bychom měli. Tady máme ten klášter Omi. A no jejej. My tady rovnou máme vedlejší questíček. No tak se do něj pustíme. To jsem nečekal, že tady potkáme naší starou známou. Tamhle už se jí klaní. Počkej, ale já jsem nejprve... Hele, vy si tady zatím pokecejte. Já se tady portnu ke zbrojíři a vylepšíme tu zbroj, protože pak se tam můžu portnout hned, že jo? Dobrý den. A je to Kenčeova zbroj. Odhodlání velký. Okay. Sice nedává hápka. Je, proč tam přibyl tady tenhle ten... To křoví na ramenou. Nevadí. Hele, sice nedává hápka, takže budu dostávat víc po hubě. Ale zase na druhou stranu... Počkej, já chci jenom správno... Tuhle tu si dáme, ta vypadá dobře. Ale zase... Budeme mít furt energy, že jo? Neboli odhodlání, takže budeme moct dávat častěji speciální útoky, blokace a takový. Takže to vůbec není blbý. Jo. Povídej. Masako, what's wrong? A man named Kajiwara recruited the men who killed my family. His name is on the list. He lives in this prefecture. That monk knows where, but he won't tell me. Junshin means well. I'll talk to him. Okay, já s ním pokecám. Junshin, it's good to see you. Dar. And you, Lord Sakai. Lady Masako and I are looking for Kajiwara. You know where he is. She accused him of terrible things. I fear for his life if she finds him. Masako has good reason to believe he recruited the men who killed her family. He would never do that. He is a humble fisherman, a loving husband and father.
I think she is blinded by rage. Jushin, I need to talk to him. As long as it is just talking. No, jako ze začátku minimálně budu jenom mluvit. Take the road from here to the coast. Kajiwara's hut is on the beach. OK, děkuji, ty jsi velmi laskavý. We'll take the road to the coast. Tak jedem, ne? Thank you for your help, monk. Peace be with you, Lady Masa. Ty, jemu prokázala úctu. He doesn't even try to hear me. It's like talking to a stone. I think he's afraid of you. Afraid? Why? No, jako se na sebe podívej, když vražíš, koho potkáš. That is not a bad thing. We are hunting a cruel and vicious man. A navíc já jsem budoucí vůdce této země. But quick to anger. We excused his behavior until the day I caught him beating his wife and daughter. A coward, hurting his own family. I dismissed him immediately. I offered his wife and daughter refuge in our house. Within a day, they'd gone back to him. It's not always easy, especially when you think they'll change. This path should take us to the beach. We'll leave the horses to avoid being seen. We should approach with caution. I don't want to put Kajiwara's family at risk. Okay. Jo, tamhle, ty vole, tam je hromada Mongolů. Kajiwara's fishing hut. The Mongols found it. They may have already killed him and his family. There's a chance they're still alive. Let's go. Poraž Mongoly. OK, soubojovou výzvu asi dávat nebudem. Já bych je docela rád vylikvidoval nějak sympaticky. A to byl kapitán, vole! Co tady vypadá? Tamhle jeden, tady je další. OK. Tak mám takový pocit, že jim už nikdo nepomůže. Tak to uděláme takhle. Teď už nemusím jet ve steltu. Dead. Ale jdi ty. Sakra. On mi chtěl uplavat nebo co? Zadunělo. Au, au, au. Dobrý, ty se postaraj o tady toho a já se jdu postarat tamhle o toho. Au. Ale mě to zabilo, víš o tom? Uklidíme katanu, abych se o ní neřízl. New rolls of cloth. Not cloth, silk. More than a humble fisherman could afford. No, jenomže ona teď uvidí všechno na tom špatně, že jo? This blade is covered in blood. It doesn't look like a Mongol weapon. It's a fisherman's tool. Okay. This must be Kajiwara's wife and daughter. I always feared this would be their fate. Maybe the Mongols killed them? Then where is Kajiwara's body? To je pravda. Hele, mám takový pocit. Masako, footprints leading away from the hut. What if Kajiwara survived? Ran like a coward. Let's follow the footprints. Jestli ho k tomu zase někdo nedonutil, že jo?
Máme další vylepšení zbroje. Kajiwara! Lady Masako! The Mongols attacked! My wife and daughter! Quiet, Snake! We know you killed them. Out of love. Better me than the Mongols. It's what they wanted. You sick... Jin! You recruited the assassins who killed my family! Who hired you? Tell me, and I will end you lovingly, like you did your wife and daughter. All I know is, he understood. Understood what? How it feels to be ruined by you. How I was driven to poverty. The toll it took on my family. Vidíš, proto se tě každej bojí. I couldn't stand to hear another word. Everything you said was a lie. Except about being ruined by me. I know Sadao felt the same way. The conspirators are bonded by hate. The attack on your clan was personal. Organized by a rival samurai with a deep grudge. But I can't think of who. We'll find him. Pak se diví, že se jí každý bojí. Každý ho hned zařízne. A hele, my máme vlastně jeden pointík. Víš to, no to jsem úplně zapomněl. Měli bychom ho do něčeho zainvestovat. Amulet zuřivosti. Jo, já ho mám. Hele, já možná kouknu, jak mám ty amulety. Rychlost odhalení nepřítem bych možná změnil. Středně snižuje poškození, utržený při 50% zdraví a méně. To možná vůbec nebude blbej amulet. Vzhledem k tomu, co teď mám za zbroj, že jo. A kůži dravců a tady toho, to možná taky změním. Já bych to teď dal... Možná narušující rovnováhu by se mi líbilo. Počkej, teď mám dvakrát amulet výhody. To je blbý, že nevidím jakoby... Sníží všechno poškození o to, to je odolnost. Hele, to možná není blbý, tu odolnost. Takhle, hele, necháme to tak. Já se pak na to víc podívám a upravím, když tak ty amulety, aby nám teď seděly tady k tomu ekvipu. Protože předtím jsem měl Hafet Hápek, teď jich tolik nemám a obranu taky zase tolik nemám, jo. Takže víš jak, musíme si to tady trošičku poupravit. Pak vám to samozřejmě zase ukážu, jak to mám upravený. Tak, hele, tady máme ještě jeden vedlejšáček. A to je... Jo, hele, to je ta hospoda. Jo, jo, jo. Hele, portneme se zpátky pod ten vodopád, protože tohle to byla ta hospoda s těma samurajema, že jo? Jak to tam likvidovali. Se dáme sem vylízt i tady, jo? Vzhledem k tomu, že když to máme tady kousíček, tak by bylo blbý to rovnou neudělat. Zase se nám smráká, ale nevadí. Tak. A tady máme ty roniny. Dáme si hned soubojovou výzvu. Jde. Ukončím trápeníčko, to bychom měli. Poraž roniny útočící. OK. Tohle to je každý ronin, je dá se říct
takový malej boss. Dobré. Au. Tak tady máte. Tak pojď, pojď. Dobré. Fakt tady každý ten Ronin je to souboj jak s nějakým menším bossem, nebo... Dobré. Tak hele, tady vidím zásobičky, ty si vezmeme. Nějaký srandičky, tady nám ještě něco svítí, taky si vezmu. A jdeme do hospody. Najedno vychlazený, což tady v tom počasí, ale proč ne? Hej, jsi v pohodě? Save your strength. My lord. Help. Why did the Ronin attack? I don't know. They forced the men here to go with them. They took my husband, Oda. Do you know where they went? They talked about going to a gorge in the north. Okay. Please save my Oda. Udělám, co budu moci. Poslední přání. She must mean Hollow Gorge. Thieves use it for smuggling and selling slaves. Tak, jenom si tady poberu pár věcí, je? Tady se dole jít spodem. Tak, hele, kde ono to bude? Támhle tím směrem. Tady mám ještě šípy, mám fůl. Takže kde mám koně? Prostě fajtit s Roninama, to není žádná prdel, jak se říká. Tak, hele, je to 1,2 kilometru. Wow, počkej, ale to je hodně už na severu. Tak to se maličko projedeme. Já tady tu cestu sestřihnu. Pokud by se cestou něco stalo, tak vám to tam nechám, jo. Ale pokud to bude jenom čistá jízda bez ničeho, tak to tady střihneme. Tak, dáme si hned soubojovou výzvičku. Nepojedeme ve steltu. Teď na to nemám úplně equip. Dobrý. Já bych řekl, že zase dobrý. Tak, teď už ve steltíku jít můžeme. Třech jsme se zbavili. Dobrý. Ježiš, další. Hoši, kolik vás tady je? Dobrý. Ježmarja. Tady bylo nějak víc, než jsem čekal. Úplně celý se mi to pokazilo.
Tak, promluv si s vězním. OK. A vy jste všichni vězni? Už můžete, když tak, jít pryč. Počkej, tady je nějaká bedínečka. Zásobičky, děkuji. Hoši, hned se vám budu věnovat. A dámy. Tady vezmu nějaký zásoby, víš jak tak, dobré. Were you taken from the inn? No, my lord. They passed this way, but headed east. Do you know where? They mentioned some cliffs near the river. I know that place. Take supplies from the camp and get to safety. Vy taky, jo? To nebylo jenom pro něj. Instrukce. Tak, dám koně. Jinak, v nastavení si můžu samozřejmě měnit nejen svoje oblečení, ale i koně. Jo, ty popruhy, co má sedlo a tak. Ale já nevím, mně se prostě tohleto modrý z toho, co tam mám, líbí prostě nejvíc, takže to tam zatím nechávám. To je jenom takhle pro info, abyste věděli, že vím, že tam jsou nějaký customizace. Those are the cliffs where the Ronin went. Vidím. Tak, já se rovnou vyhýlím. Hele, jsou tady tři. To vypadá. Dobré. Ne, tak jsou tady čtyři. Tamhle ještě jednou vidím označenýho. On vůbec neví, co se tady děje. On si tady šušňá nějaký své věci. All dead. Should free the men. Super. Tak, kde pak je vězeň? They never stood a chance, my lord. Jo, jak říkáš. You're safe now. Thank you, my lord. These Ronin deserve death. They killed innocent people at the inn. I recognize some of them. They used to serve Clan Yarikawa. Survivors of the rebellion, mm-hmm. And still traitors to their own people. There are more of us nearby. The Ronin took Hoa, Hyoe, and Oda. Then Oda's alive. If any were killed here, tend to the bodies, and then go somewhere safe. To je docela pěkný, jak tady ten questík, takový nenápadnej, nás dostal strašně moc na sever, že jo? Což je super, jako. Aspoň tu mapu budeme mít prozkoumanou, a pak když budu dělat hlavní questíky, tak všechno tady nemusím běhat jak trotl, ale můžu se hezky portit. Takže má to své bonusy. Tak, pojď ke mně. A navíc, když pak budeme dělat otazníčky a další, třeba vedlejší questy a tak, tak ten pohyb máme rychlejší a ty questy jsou mnohem rychleji splněný. Jo, tady. Tak jak to tady? Wow, počkej, ale těch tady je nějak brutálně moc, ne? No, hele, já mám nápad. On jde jenom jeden, jo? Nevadí. Nevadí, že nejde. Tak, kdo je tady další? Dostali jsme achievement. Někdo další. Jo, tamhle nám jeden Ronin utíká. No, ale počkej. Jo. Žádný takový zdrhání. Tak, hele, já si přepnu zpátky na luk, ať mám u sebe. Hoši, hned s vámi pokecám, já si tady jenom pozbírám nějaký věcičky, kdyby se to tady nějak zvrtlo. Tak, ať mám surovinky. Tomuhle tomu se říká hodně agresivní přístup.
Já jsem čekal, že jich nalákám víc a pak je killnu tím řetězovým zabitím. Nevadí. You must hurry to the inn. My wife was wounded. I spoke to her. Is she? Her final thoughts were of you. Oh no. My poor sweet wife. Her death was avenged. These Ronin will never hurt anyone again. Thank you, my lord. I need to see her one last time and say goodbye. Poslední přání. Tohle to byl fajn vedlejšák. Hele, máme ten jeden pontík. Já rovnou kouknu, do čeho bychom ho mohli dát. Počkej, amulet dvojitého ničení. Odolnosti výhody. O 20%, ale amulet dvojitého ničení. 5%, 10% šanci na způsobení dvojitého poškození. Hele, to vůbec není špatný. Dejme tomu, že každý desátý útok dá dvojitý damage, což je fajn. Zuřivost, OK. Odhodlání 15%, nezlomnost, středně snižuje poškození při méně než 50 a veškeré poškození snížení. Jo. Hele, já si myslím, že takhle ten buildík bychom mohli mít. Jinak, jak jsem tady říkal, že tady máme ty jiný sedla, tak tady máme barvy. Vlastně tohleto, co máme, pak tohle a tohle. Víc toho odemčenýho nemám, takže já bych si možná dal tohleto, protože to vypadá fajn. A pak tady máme, Počkej, to ani nevím, která dokáže měnit počasí. Nářek bouře. Jako když tohleto zahraju, tak se to změní na bouři a tohleto na slunce. To mi když tak napište, já tohleto vůbec nevím, jak funguje. Takže jestli to je fakt tak, že když zahraju tuhletu písničku, udělá se hezky, když tuhletu začne bouřka. Já si myslím, že to tak je, ale když tak mi to napište, protože tím si nejsem jistý. Tak mám tady ještě postoje a ducha. Hele, do těch postojů. Tady už potřebuji, do liáku bychom si to mohli dát. A víš co, proč ne, ať ty postoje máme naplno, já bych tohleto chtěl mít všechno na full, než půjdeme na datadisk. Protože jak jste mi sami psali, je to tam dost hard a měl bych se na to sakra dobře připravit. Nicméně, dámy a pánové, tohleto bude pro dnešek vše, pokud se vám epizoda líbila, budu moc rád, když nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte, můžete mě podpořit i členstvím, což je přímá podpora všem členům, strašně moc děkuju, vážím si toho. A my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus.